Natočil jsi to, jsem se trefil zrovna, nenatočil, viď? Jeďte můj! Zrovna. Je tam, přesně tam. Já jsem mi řekla, že jí to budu hlídat. No, jako jeden zásah a jeden tam. Jo, dá se střed. Ne, ještě bych to otočil. Ještě o kus tak. Takhle. Skrupsa. Teď si ho běž navíc. Když tam budeš, podívej se na ten obětní kruh keltský. Když tam budeš, jo, potom. Takže druhý pokus ještě, jo. No, oni to dlouho trénovali poměrně. Trochu vejš tu ruku, máte moc. No, ještě taky ještě má být. Kdyby risky. Natáčíš to? Tak to jsem měl. Špatně. Jo, dobře to bylo. Takhle? To tě rozčípal, viď? To bylo dělné. Trefy ten... No, to je to vypadá na Sepkem na to děláš? Jak je to řízlý motorovku. A zatím není nikdo, kdo by měl dva. Pozor, teď je tady mistr. Aha. To prostřelí. Klidně k čáře, víš to pařenko, jak je od té čáry daleko? Držíš to blbě. To mělo být na konečky prstů na tětivě. Aby si to pomalu Půjdu daleko, ale to... Tady máš. Ty! Ale... To já si myslím, že bych mohl počítat i jako zásah. To s ním nevydržíme. On se trefil, jo. Jestli pak bacha, jo, až budeš dávat slevy. Jo, opatrně na louka, na šípy. Vem to z toho, pojedu za ten čem. O, to si děláš srandu, ty jo. Ale ty máš takový divný styl a vždycky se trefíš. Kudy jede? Kam by tanky jezdili tady? Kam by tanky jezdili? Tady byla tanková střelnice, potom jak jsme přijížděli od Skelů. To jsem viděl, no, tam taky bylo křižovatce, ne? Jak to točilo, ne? No, tak tam vlastně byly Bčka, Otečka, takový. Aha. Taky. A tady byly houfnice na vzhůří. A chemici tady byly. Chemici. Tak kdy můžete jít do sexu. Pekáška. Musíš povídat tomu něco. Na klinc. Tam to je pěkná kolůvka. Tam to je? Já bych to taky dal. To dělají Ukrajinci.
Ne, já jsem normálně, musím se s tou mluvit, ne? To přepiješ. Já to mám z toho, já jsem alergický na některý dířata. Jirko domů. Ne, tak když jsme neměli rádi, ale aby tahala těžký sudy, baterky a klouče. Jsi špral? Když mám málo, tak jestli by se polepšil. A u nás je strašně malý nástupní blok. Kolik? 12 hodin.